Moji milí bratři a sestry, mohli bychom říci, že toto setkání, 15. den, 15. světový den mládeže, že tímhle vlastně setkáním vrcholí svatý rok, milostivé léto, jubilejní rok 2000 od narození Ježíše Krista. Tomuto narození a této události, kterou si připomíná celý svět, předcházelo zvěstování. A právě u tohoto tajemství se máme dnes zastavit. Máme se k němu vracet, k této myšlence, během dne, ve chvíli ztišení, ve chvílích, kdy třeba budeme mít chvíli pro sebe. K tomu postoji Panny Marie, jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. To je vlastně ta myšlenka, to slovo na dnešní den. Jedna část z nás poutníků českých, možná tak třetina odhaduji, jsme se zastavili před 3 dny v Loretu, na místě, kam je přenesen domek Panny Marie z Nazareta. Místo, které je tak velmi významné pro církev, protože tam se odehrál ten rozhovor Boha v tomto místě, které jeden z apoštolů nazval jako zapadlé, co může z Nazareta vzejít dobrého, významného. Na tomto místě se vlastně odehrál ten rozhovor Panny Marie s Bohem a vlastně se odehrálo vtělení, vstup Boha do lidského těla, do lidství. A velice významným postojem právě Panny Marie bylo, že ona byla otevřená pro toto boží oslovení, byla pokorná, naslouchající, prostě v postoji zde jsem. A Bůh jí musel skrze posla Gabriela ji musel povzbuzovat, musel jí říct, neboj se, Maria. Velké věci s tebou Bůh má v plánu. Moji mladí přátelé, svatý otec vás taky povzbuzuje, jako boží posel bychom mohli říct, a říká všem mladým lidem, nebojte se. Říká všem lidem, nebojte se. A když se obrací v tom poselství k tomuto setkání k vám, mladým lidem, říká, nebojte se, nemějte strach být svatými nového tisíciletí. Buďte kontemplativní, milujte modlitbu, buďte důslední ve své víře, velkodušní ve službě bratřím, buďte aktivními údy církve a šiřiteli pokoje. Abyste dokázali uskutečnit tento náročný životní plán, zůstávejte v naslouchání jeho slova, čerpejte sílu ze svátostí, zvláště z Eucharistie a ze svátosti smíření. Pán chce, abyste byli neohroženými apoštoly jeho evangelia,
a budovateli nového lidstva. Mladí přátelé, Bůh má opravdu s každým z nás svůj plán. A jenom třeba, abychom uprostřed toho hluku, tohoto světa, jak ho prožíváme i tady, abychom našli ve svém srdci to ticho, naslouchání Bohu, tu pokoru přijmout vše, co Bůh od nás chce, tu odvahu přijmout i třeba i veliké věci, které s námi chce udělat.